Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila herečku Báru Jánovou. Báro, ahoj, buď u nás, vítám. Ahoj, ahoj, krásný dobrý den. Ty jsi nejenom herečka, ale jsi autorka scénářů a ještě k tomu knih. Knih ještě ne, ty se rýsujou. Ty se rýsujou, ještě nemáš dokončené. Ještě ne. Mám dokončený náměty. Ano. Dvou knih. Ano. Mých prvotin, vlastně prvotiny, druhotiny. Ale momentálně pracuju na té první. A tematicky se to týká čeho? Tak ta první, ta se vlastně týká generačního rozdílu. Generace Gen Z a nějaký generace Y nebo vlastně jako rodičů a dětí. Tak, když to řeknu, může to být jakákoliv generace, ale je tam vlastně ten generation gap, ta generační mezera. A vlastně je to takový moderní návrat do budoucnosti, kdy holčina v lockdownu najde maminčin deník a zraní se do hlavy při bouřce a zbudí se v devadesátkách. A teď se musí těma devadesátkama prodrat nějakým způsobem zpátky do toho roku 2020 a pochopit ten svět té maminky a vlastně navzájem. Není to vůbec dělaný tak, aby to bylo proti generaci Z, nebo naopak proti jiný generaci, je to spíš na to pochopení vzájemný. No. Je to pochopitelný? Je to pochopitelný, protože v tom je vlastně ten největší problém generací, že se navzájem mají problém pochopit. Tak. No. Já se hodně poslední dobou zaměřuju na téma vzájemného pochopení, ať už mezi partnery, nebo rodinnými vztahy, nebo celospolečenskými vztahy, politickými vztahy. To už je jedno, jakýmikoliv tématy. Je vlastně, to jsem ti ani neříkala předtím, ráda bych do budoucna založila divadelní soubor, který se zaměřuje přímo na tyhle ty témata. A už společně s několika kamarády jsme zahájili vlastně práce na divadelním představení, který se jmenuje Cesty. A Cesty k sobě nejlépe. Vlastně jo, ano. Vlastně ano. A je to o jízdě tramvají, kdy vlastně v průběhu cesty tramvají, nebo jakýkoliv cesty, ať už je to životní cesta, cesta autem, autobusem, jakoukoliv od začátku do konce, tak proběhne několik příběhů. Mm-hmm. Ať už je to cesta autem mezi dvěma lidma, je to hádka, usmíření, zase hádka, usmíření, ty jsi se ztratila, on se ztratila, ty lidi a děti a tohle. Tam několik mikropříběhů a zároveň jeden velký příběh, který to jako pokrývá. Ale všechno tohle zahrnuje neuvěřitelně důležitý detaily, který posouvají ten lidský život dopředu. A buď vznikají traumata, nebo vznikají nějaký rozřešení. Ano, jo. A vlastně já bych ráda udělala představení, který se táhne z jedné stanice konečné tramvaje na druhou. A do té tramvaje nastupují lidi, vystupují lidi a někdo jede opravdu z té konečné na konečnou a teď ty osudy se vlastně proplítají. A ráda bych divákům ukázala tu cestu z jedné strany, z pohledu mýho, jako z pohledu někoho, třeba kdo vyvolá konflikt, tak z pohledu toho druhého, kdo ten konflikt bude muset přijmout a třeba se bránit. A ukázat to, co se dělo 10 minut předtím, než ty dva lidi na sebe narazili. Proč ten onen má ano. Špatnou náladu. A takhle, takže to, abych se vrátila zpátky, tak si narazila hezky na to téma vlastně toho porozumění a těch proti pohledu a proti úhlu, který v životě jako prožíváme. No. Co si myslíš, v čem je ten největší problém, proč se lidi nechápou navzájem? Protože se neposlouchají. Komunikace. No. I když je to téma, o kterým se v posledních 20 letech po revoluci vlastně začalo hodně mluvit, komunikace a přišlo tady z Ameriky hodně ty komunikační schopnosti a tolerance a navzájemné naslouchání, tak to pořád neděláme, protože máme zase jako na druhou stranu k nám přichází neuvěřitelný přehršel informací, jo. Takže my musíme vypouštět a potom vlastně ty důležitý věci nevnímáme. No ale nikdy se stává, že někomu něco dokola neustále vysvětluješ a on tě přesto nechápe. Protože nechce. To je takový... A proč nechce? No,
A nemá tam třeba on nějaký blok, nějaký filtr, přes který ty nemůžeš prorazit? No, to je právě to, co já chci zkoumat. Jo. To je to, na co já nejsem profesionál, nejsem psycholog, terapeut, psychoterapeut, psychiatr, nevím. Nejsem. Ale lidský životy mě zajímají. Zajímá mě lidský chování, to, jak jsme se od narození dostali k tomu, kdo jsme dneska. Ano. Proto jsem začala dělat herectví. Proto mě zajímá psaní, proto ráda mluvím o věcech, mluvím otevřeně, protože je to neuvěřitelná studnice bádání. A proto bych vlastně skrz divadlo se chtěla věnovat i těmhle tématům a skrz i ty svoje knížky, jako je ta generace Z, nebo ten generační rozdíl a tak, no. Ono je to totiž, já nad tím taky často bádám, jak je možný, že někomu něco třikrát vysvětlím nebo desetkrát a on to pořád nechápe. A pak jsem pochopila, že tím, jak máme svoje vzorce, svoje, svoje filtry, tak já narazím na nějaký jeho filtr a ono se mi to odmrští nazpátek, protože on skrze ten vzorec není schopen pojmout ten, třeba i tak. Můj vzorec. Ano, který já mu ukazuju, hele, takhle to mám, ale on to tak třeba má úplně opačně. No. Takže ono se to tam jako nedá, nemá za co uchytit. Je to tak, je to narážení těch míčků, je to jak taková ta hra, která byla dřív na televizi, taky to ping, pang, ping, se to má to ještě ty zelené pozorování. Začínali počítače. Ano, je to ono, ty neslyším. Já říkám tohle, ty říkáš tohle. A zářným příkladem jsou sociální sítě. Jo. Tam prostě jakmile se začnete s někým bavit, jakmile začnete s někým diskutovat, tak to je. Já jsem nedávno měla taky diskuzi s paní. Takhle, měla částečně pravdu v tom, že já jsem, nebo nedávno, je to rok zpátky, jela jsem vlakem, koupila jsem si první třídu, ale byla to první třída z horní dolní, jenom abych měla klid, že jsem potřeba pracovat. Tak jsem tam šla jsem tam ze psem. Po hodině cesty přišla paní průvodčí, že ale v první třídě nemůžu ze psem vůbec jako cestovat. No a teďkom ten pes, protože to tak si vlez prostě na sedačku a tak tam seděla, říká, mazej dolů. A říkám, ne, počkej, vyfotila jsem ho a hned dolů, nemůžeš na sedačky, že jo. No ale vyfotila jsem ho a dala jsem to na Instagram s tím, že teda pes nemůže do první třídy a přišla Mila. Jo. Ale většinou pozitivních zpráv, naopak, že jako proč by teda nemohli, blablabla, ale přišla paní, která teda mě sejmula, ježišmarja, prostě, že pes špinavý, tohle, říkám ano, jenomže uvědomujete si, kolik špinavějších lidí, jako my, tam jako sedává a tohle, ten pes tam byl 2 minuty, já si to uvědomuji, bylo to jenom tohle, a chtěla, a opravdu si mi to světlo, říkám ano, ten pes tam nemá co dělat, byl tam 2 minuty, tohle a ona prostě úplně a jela si svou, jela a už jsem ji musela opravdu zablokovat, jo. Že vlastně ona ani nechtěla přijmout tu moji omluvu za to, že já jsem udělala chybu, jo, že ten pes tam nemá co dělat, jo. A nechtěla, prostě, a úplně se prostě rozčinila, teď měla možnost prostě, nevím, kolik měla rumů v sobě, ale... A nebo jak si potřebovala ulevit. Potom, když člověk se omluví, tak oni do vás vlastně jako jedou, anebo omluví, ospravedlní ten důvod, proč tu fotku jakoby udělal, jo. Nemělo to žádný následky a takhle, tak jako ty sociální sítě jsou toho zářným příkladem, kdy vlastně ty lidi si tam neberou servítky a ta řeč vlastně, ta pomyslná ping-ping, tam opravdu tam je, protože je virtuální. Ano, ano. A další věc je přesně to, co jsi říkala, že jsme vychovaní každý, všichni jinak. A proto já bych chtěla tady tím, vím, že divadlem moc lidem jako oči neotevřu, protože ty lidi, kteří by tam měli chodit, tam nechodí. Ale můj kamarád, Dag Palovič, je to slovenský vlastně coach, který neuvěřitelný člověk, má neuvěřitelný příběh za sebou, doporučuji ho pozvat. On je coach, který žil na Slovensku, potom na Bali a když se vlastně v covidu vrátil zpátky na Slovensko, inspiroval spoustu lidí, je to coach národního snad, teď nechci kecat, ale sportovců na Slovensku, vysoko jako vrcholových sportovců, tak jel na skútru a srazil ho auto a přišel o nohu. Neuvěřitelně pozitivní člověk, který vždycky všechny
jo, byl v komatu 2 měsíce a probudil se a jedem. A já to využiju, pojedu pozitivně a to tak. On právě napsal před touhle nehodou knížku Otvor oči. A je to přesně o těchto dvou pohledech. Když jeden říká tohle, ano, tak to říká z nějakého důvodu. Ano. Poslouchejte se. Ano. Jo. A potom napsal další knížku, kterou teď momentálně čtu. Je to takových 100 otázek pro to, jestli jste se správným partnerem, což je dost nebezpečný. Ale to otvorilo oči i mě, kdy vlastně jsem si říkala, ježišmarja, tenkrát mě bylo, já nevím, to je před 10 lety třeba, jo? 10 let zpátky a ten člověk jede si nějaký psychologie, terapie, EZO, neví. A teď to otvor oči bylo tak uzemňující. Když jsem si říkala, že ono stačí fakt jenom prostě vidět toho člověka. Jo. A to musíš ale vidět hodně dobře, protože ty musíš prohlídnout právě ty jeho bloky, ty jeho nánosy. Nebo si na ně ptát. Nebo je hledat. Tomu se na ně ptát. Ano. No. A to je bohužel ještě ve většině české společnosti hodně náročné. Většina lidí nechce mluvit o svých, nechce jako přiznat, nechce se otevřít, protože je zranitelnost. To je to nejhorší slovo anglicky, vulnerable. Vulnerability, zranitelnost, která vlastně jako v Americe a v amerických nějakých metodikách komunikace a terapie už dávno jede, tak tady je to pořád tabu. No. A propo, my se bavíme o zranitelnosti. Když byl covid, tak já jsem tě sledovala v seriálu Slunečná, na který já normálně nemám čas, ale já jsem cítila, že to není obyčejný seriál. Já jsem tomu říkala transformační seriál a ty jsi mi to v zákulisí potvrdila. A pozorovala jsem tam nejenom vaše role, ale i vaše bytí. A já jsem si říkala, ta holka to má sakra těžký, protože ona je extrémně citlivá. Ale není to na první pohled vůbec vidět. Jak se s tou rolí zžila a jak to vůbec zvládá tu roli? S tou svojí citlivostí. No, bylo to náročné. Já jsem dlouho přemýšlela. Ale hrála jsi dobra volně. Děkuju. Já jsem přemýšlela, jestli tu roli mám vzít, když mi to jako nabídli. Protože vzít roli mrchy, což mi taky přijde jako špatný pojmenování v dnešním životě, protože nikdo není mrcha jen tak. V českém seriálu znamená oprátku společenskou. Souhlasím. Jo, protože bohužel, i když to jsem si myslela před 15 lety, když jsem dostala první roli v Doktorech zpočátku, když jsem hrála Kamilu, takovou holčinu 15 nebo 17 letou závislou na drogách, rozmazlenou v léčebně a furt zdrhala, ožírala se, tak jsem si říkala, to už je přežitek, ty lidi si to nebudou jako spojovat. Spojujou si to do dnes. Jo, a naštěstí v tomhle jsou dobrý ty sociální sítě, že jsem si říkala, OK, ale já mám svůj Instagram. Já tam můžu ukázat, kdo já jsem a kdo je Silva. Že vlastně můžu rozdělit ty role a že zaplet mamu to dřív lidi neměli. To, když začínala Ordinace ulice, ano, nebo všelijaký seriály, kdy hrály ty herečky nebo i herci, pane bože, co já jsem slyšela za příběhy. Že odmítat věci. Ano, přesně, no, ano. Ty neměli tu možnost, ano, aby si ty lidi odevřeli, tak ukáž chlapečku. A tam vidí, ježišmarja, ona je úplně normální holka, nebo normální kluk, nebo je to jedno. To se taky stává. Jo. takže jsem říkala, hele, já dobře, takže to je moje jako síla, tam to můžu využít. A pak jsem si říkala, hele, ale proč by každá mrcha musela jako procházet tou obrátkou? Já z ní udělám tu oblíbenou mrchu, já z ní udělám člověka. Protože každý jsme se narodili jako dítě. Každý jsme dělali ty první krůčky. Každý jsme měli první zranění. Každý jsme měli první zlomené srdce. A každýho nás dovedla ta životní cesta tam, kde jsme. Takže ty si tu mrchu chápala svým způsobem. Takže já jsem si ji snažila pochopit, jo, jako člověka. Proč se chová, jak se chová. Proč a jak jsem říkala, ne, to ona se, to není zlo. To jsou zdi. To jsou zdi, obranné zdi, které si proti sobě staví.
Znám to i od sebe, známe to všichni, jako vlastně člověk ano. hledá v sobě ty, ty motivace, že když jsem se já zachovala třeba nějak, když jsem já vybouchla, kdy já jsem prostě měla chuť něco takového. A je to, jsou to obranné zdi, obranné mechanismy, strachy. Ano. Strachy. Bojí, jako často jednáme negativně nebo zlé, protože se bojíme. Jo. Takže to jsem hledala v Silvě. Mm-hmm. Strach. Strach a její minulost. Její minulost, to, co jí k tomu vedlo. Mm-hmm. A ono vlastně v tom seriálu to bylo jasně naznačené. Jo. Že vlastně Týna, nebo oni byli, potom se jim umřela tam já, ježišmarja, už to dlouho, tak nebo to. Ale umřela jim maminka. A vlastně... A ve finiši i táta, že jo? A ve finiši i ten táta, ale to ona už tam nebyla. Měla to dítě, cítila se nějak, vlastně i když byla starší, tak se cítila nějakým způsobem ustrčená. Bylo tam prostě hodně věcí, které takhle citlivý holce, která dělala, že citlivá není, zavdali. Ano. No a prostě to se stane spoustu z nás, jako. I já jsem udělala chyby, i já jsem byla zlá, i já jsem se občas chovala jako kráva. To děláme jsme asi všichni. Právě. No. No ale já jsem čekala, kdy vlastně tu roli obrátíš. Kdy to před... No, já ne, to scenárista. Kdy ten, teda ten scenárista, ale cítila jsem, jak na to čekáš ty sama. Jo, že ty já to jsem chceš... se modlila. Jo, přesně, já jsem to s tebe tak cítila. Já jsem říkala, už ne, jo. Říkám teď už to. No. Už to chci obrátit. No a obrátila jsi to bravurně. Já musím říct. Že já myslím, že na to čekali scenaristi všichni. Hodně šli sem, čekali na to všichni a scenaristi se mnou hodně šli v rámci té role, že vlastně musím to nějak prozradit a to mám dovolený. Jestli si na to ještě diváci pamatujou vůbec, tak tam byl otec Barunky. Mm-hmm. Tak pořád se řešilo, kdo je otec Babu. Mm-hmm. A já jsem říkala, hele, ty diváci na to čekají. A on tam nebude. Říkám, to jim nemůžeš udělat. Jednu scénu, dej tam jednu scénu, kdo to je. Tak říkal, ježiš, máš pravdu, tak to tam tak jako napsali, teď přijel můj kamarád z divadla. Já říkám, dělej si ze mě srandu, ty. A byl to vlastně Radovan Klučka, který hrál mýho vlastně realitního parťáka v tom seriálu, jo. Takže to bylo tak to poslechli, bylo to vlastně vtipný. Myslím si, že diváci čekali nějakou bombu, že to fakt bude ten Honza Dolenský, nebo že to bude někdokoliv z toho seriálu, ale ne úplně jako víceméně jako vedlejší postava. Ale poslechli, že to tam aspoň jako rozuzlili. A musím říct, že i vlastně v rámci linky té Silvy, když jsem jim říkala, hele, tohle už, to už, tak jako se mnou spolupracovali a to bylo skvělý. To z toho jsem měla radost, že vlastně jsme si jako naslouchali navzájem, no. No a když si teda obrátila, že ona se obrátila, ta Silva, zažila si i od lidí někde venku, když se někdy šla, že teda ti děkovali a byli rádi, že zase na tebe se můžu dívat jako pozitivně? Ale já musím říct jednu věc. Mm-hmm. Mně se fakt povedlo... Tebe se hlavně ulevilo teda. Já musím říct, že mně se podařilo naplnit si tu představu té oblíbené mrchy. Já jsem na sebe neměla nikdy negativní komentář, jako co se týče mě osobně, nebo na mých sociálních stránkách, na mém Instagramu. Co bylo napsané na oficiálním profilu Slunečný, to jsem radši nečetla. Člověk si chce u koho uchovat poslední zbytky zdraví. Ale mně nepřišel negativně, přišli všichni, jste úžasné, jste skvělá, hrajete to dobře. Na ulici vlastně, když mě někdo potkal, tak říkali, Silva, jo, jakože dobrý. A musím říct, že jsem opravdu nezažila to negativní. Takže jak když jsem úžasný. Se přeměnila, tak se nic nezměnilo. Tak to je úžasný. No. Ale říkám, to, co se dělo jinde, jsem radši filtrovala, protože to bych se zbláznila. To vím, že tam jako věci byly. Ale přečetla jsem si tak dva komentáře a říkám, ne, pryč, to jako číst nebudu. To se dělala moc dobře. No. Protože kdo tě zná, tak ví, jaká jsi v soukromí. Je to tak. No ale vlastně svým způsobem, ty se taky trošku byla ta Silva, která měla masku a za tou maskou byla citlivá, zranitelná žena. Já? Jako kdy? No ta role. Že vlastně jsem cítila, že se to týká malinko i tebe, že tu citlivost je to tak, někdy musí schovávat. Já jsem s tím bojuju pořád. A nevadí, že se o tom takom baví? Ne, vůbec. Naopak, jako, takhle, já o svý citlivosti
a křehké psychice, tak mluvím otevřeně už po několikátý, v několikátém podcastu, mluvím o tom na Instagramu svým 13. komnatu mám natočenou o tom. A snažím se s tím bojovat, snažím se něco dělat. Na druhou stranu si myslím, že jsem velmi silná žena. Mm-hmm. A na druhou stranu velmi křehká. Je tam ta bipolarita úplně jako neuvěřitelná. A samozřejmě je to někdy v životě výhoda a někdy je to nevýhoda. A hledáš neustále cestu k sobě, jak vlastně s tím zacházet? Neustále, no. Neustále. Je to neustále. Ale vlastně... Já myslím, že to jako umění patří. Jako teď momentálně už bych potřeba chvilku. Jak jsem ti říkala, když jsem přišla, tak teď se cítím opravdu na dně všech den. Jak se to říká? My ti rozumíme. Na dně všech den. Jak se to skloňuje? Na dně všech dnů. No, bez dna. Dnů. Den. Prostě už bych potřeba nahoru. A říkala jsem si dneska, hele, já už jako tak nemůžu a nevím už co se sebou, že je to dár. Něco musí stát prostě. Ne, musí stát, já musím se stát. Ano. Jakože vlastně mám teď tu příležitost si ty sny, o kterých jsem snila, když jsem byla hodně, hodně busy, tak teď si je naplnit, teď to změnit, teď to transformovat, jo. A takže se budu snažit to jako udělat, no. Teď jsem hodně unavená už psychicky. Ale působíš velmi dobře a máš oči jiskru, takže... To je to světlo. Ne. Takže asi je to ve velkém zlomu. Je to ve velkém zlomu. A na cestě nahoru. Já se pořád snažím. Já se vždycky, přítel mi říká, to je vždycky ta dcera, říká, dobře, to dopadne, že ty jsi ten velký optimista tady v té rodině. Já jsem. Já i když jsem fakt na dně a brečím a 3 dny spím, tak prostě vím, že to děje z nějakého důvodu. Tady máte ten tunel, vždycky říkám, ten tunel na konci, je to světlo, na konci toho tunelu přijde a ten tunel, to temno, je pro nás důležitý. Je. Ať mluvíš sebe jak, ať už si myslíme, že už nemůže být hůř. Vždycky může být hůř. Ano. A nikdy to neříkejte, prostě vás nahlás, protože pak vám na hlavu spadne střecha. Přesně tak. Takže dneska jsem už, a už to nebudu říkat nahlas. Jo, nebudu to říkat nahlas, už jsem říkala, už ne. A už jdu dál jenom. No. Ale buď v klidu, my to všichni moc dobře známe a já si myslím, že diváci moc dobře vědí, o čem se tady bavíme. Protože my tomu říkáme transformace, že jo? A někdy ta transformace musí dojít. Záleží, jak jsme silná osobnost, takže nějakým způsobem máme na ložinu i podle toho, co uneseme. No. Takže jo, si silná říkám, osobnost. To si říkám, já musím být hrozně silná osobně. A my všichni musíme být, co jsme zažili za posledních 5 let od roku 19. Pane Bože, to je fakt jízda. Je to jízda jako blázen. A co slyším od svých terapeutů, kolik mají případů po covidu a po válce, to je prostě neuvěřitelný. Ano. Takže... Mikrofony. Válce, všichni jsme... neuvěřitelně silný, tak musíme ten svět, co se jako dá dohromady, ne? Je nekrásný to, že vlastně ten zrod toho našeho nového já, nebo prostě ta transformace samotného já, tak nikdy trvá. A těžko se to žije v realitě, kdy člověk musí vydělávat peníze, aby zaplatil nájem, aby uživil sebe, potažmo rodinu, tak ta kombinace nikdy je vražedná. Protože člověk by si chtěl prožít to, co zažívá v sobě, obzvlášť, když je citlivý, tak by na to chtěl mít čas a teď si ráno vstane a si říká, když já dneska nevydělám tolik a tolik, nebo neudělám to a to, tak to prostě nebude a bude to chybět v tom životě. No. Škoda, že na to nemáme víc prostoru a času, viď? No je to tak, no. Tak čas je jedna věc, ale uděláme si to sami taky. A co je ještě těžký, když třeba s někým žiješ a on v tom jede taky, on taky se transformuje, takže oba dva máte svý procesy, no to je něco, viď? No, to je peklo. No, to jsem taky zažila, Ale pak je samozřejmě ta rozlučka je asi nejlepší. Buď to ty lidi dají, ale tak to jako nemůže užít v kanzonce v covidu. No, tak to je... No, to je jako...
To je křest ohněm. No, já jsem naštěstí, můj partner, tak ten si prožil podobný období jako já přede mnou. Ale teda měl to trošku jednodušší, no, nebo, no, každý to máme tak těžký, podle toho, co zažíváme, ale mám to štěstí, že mám prostě tu kotvu v něm i v jeho rodině. A že si o ně můžu opřít, no. To je jako, ježišmarja. A mám přátelé, mám rodinu, a není to jednoduchý. A máš se vás to proto to říkám jako takhle upřímně na kamery, protože si myslím, že už je sakra potřeba mluvit ty věci na rovinu, no. To jo, a je těžké se otevřít a říct to na rovinu, protože spousta lidí toho může i zneužít. A ty se to taky určitě uvědomuješ. Že existují lidi, bulváry, které by se toho rádi chytli a řekli, já Bára zase je dole. No, to víš, že se chytnou. Jen se chytněte, jen to běžte. já už dneska jsem tak rezignovaná. Ale ona v tom je určitá síla, totiž ono záleží na tom, jak se za tím stojíš. No. To kolikrát třeba někteří herci něco, nebo zpěváci něco prohlásí a vlastně se to může kdykoliv otočit proti ním, ale oni jak se za tím stojí. A nedělají z toho jako drama ani horor, ani se za to neschovávají, tak ono jim to prostě projde. Já to většinou nekomentuju. To, co řeknu, tak řeknu na svém Instagramu. To, co pak projde do bulváru, tak to jenom jako okopírovali a to, co tam je v komentářích, tak to prosím vás si nechte pro sebe. A nebo jako, tak ať si to tam čtou ty zahrazený lidi. Ale já to pak okomentuju v dalším rozhovoru a ne na jako nějakýma svýma jako připomínkama na Facebooku nebo takhle. No. Je to ale víš, co je ještě největší paradox? Jo? Každý máme svou cestu. Ty máš stále hodně energie, asi neuvěřitelně tvořivá, takže ty když řekneš, já jsem dole, tak pro druhý to ještě ani není startovací čára. Někteří nemají ani vůbec tu energii, co máš ty, jo? Normálně. Aby ses to uvědomila. Že to je taky realita, že prostě pro tebe, ty máš pocit, že už nemáš energie, ale někteří ani tolik energie nemají. Ale to je ono, krásnou věc mi takhle řekl v prvním ročníku herectví, podle mě taková známá anekdota, nebo anekdota, to není anekdota, jako příběh. A když, teď doufám, že se z toho nevyvolá nějaký skandál, protože já už nevím, co v dnešní době můžeme říct, dostane pětiletá nebo šestiletá holčička první pětku, tak to pro ní může být stejný utrpení, jako když matce zemře dítě. Protože ona, ta holčička, to je třeba pro ní první utrpení a první věc, kterou kdy v životě prožila. V tu chvíli. V tu chvíli to může být zdrčující. Ano. Naprosto, dokud jí to ty rodiče nevysvětlí, že se nic neděje tohle a pochopí, že vlastně se nic neděje, tak v tu chvíli to může být pocitově stejný. Určitě. Já doufám, že by tě rozumíme. Pochopitelný, jak to. No a proto právě se snažím nesrovnávat utrpení toho a tohodle, nehodnotit, nesoudit. A právě proto říkám, ten, kdo nemůže dneska, neznamená, že nebude moct zítra. Přesně tak. Protože nemůžu já. A třeba teďkon tady jsem energická, ale já potom přijdu doma a budu úplně úplně hotová jenom z tohohle rozhovoru, protože je to náročný. Jo. Člověk si řekne, a tady něco plácá zase, ale je náročný samozřejmě přemýšlet, náročný nějakým způsobem formulovat ty myšlenky do smysluplných celků a zároveň dát nějaké to poselství. No. Takže a tím, že mám deprese teď docela těžký, tak si myslím, že přijdu domů ve venčím psa, vyplahu voho v řece a půjdu spinkat. No. Jaký poselství by si chtěla předat lidem? Nebo dneska, jaký bys... Já už jsem přidala takových poselství, hele. Něký dneska, no... Být sama sebou, že je to velmi těžká věc? Jako takový ty poselství, být sama sebou, měj se rád, miluj se, to už jsou podle mě tak přežitý věci, protože to je tak strašně těžký. Je to těžký právě. Jako, a říkat si, jsem krásná, když si sama sobě nelíbíš, to je naprosto v pořádku. Říkala to Adela Slovenka, moderátorka. Banášová. Banášová, úplně to říkala krásně. Jo.
říkala, hele, jako takový to, měj si rád a podívat si do zrcadla a říkat si, jsem krásná, když se sama sobě nelíbím, to není pravda. To je prostě ta lež, kvůli který vyhořejí ty ženy, i muži. Protože jo. Si jako namlouváš něco, co vlastně jako, když si sama, ale měj se rád jako odjinud. Nějak si uvědomit ty hodnoty, co všechno jako člověk umí, co všechno zvládá, být jenom stát z postele, do prčic. Jo. Je někdy opravdu hrdinský čin. Co za to byste si měli rádi? Ráno vstát a jenom si udělat čaj a jít třeba zpátky do té postele. A druhý den vstát, udělat si čaj a pak to snídaní a jít do postele. A třetí den vstát, udělat si čaj, snídaní a třeba jenom otevřít ten notebook a jít zase do postele. Atomový návyky. To je skvělá knížka, by the way. To je moje poselství. Atomový návyky. Pokud jste na dně, pokud chcete něco změnit, tak jenom si nandat třeba, to dělám já teď znova, se snažím se dostat do formy, nandat si jenom ten cvičící úbor, jeden den, pak si ho slíknout. Druhý den si ho slíknout a jít ke dveřím a vzít tu klikovou dveří. Třetí den si ho oblíct, vzít tu klikovou dveří, odevřít ty dveře a vyjít před barák. Jo, a pak třeba uběhnout 10 metrů, další den 20 metrů. To jsou věci, které nebolí. No, jsem to chytrá k rádiu. Ne, já teď jsem si vzpomněla na to, že já jsem se tady s kolegou Honza Vojáček, se jmenuje to doktor, tak my jsme se bavili o vyhoření, protože hodně lidí teď je vyhořelý. Ano, říkala mi to i moje gynekoložka. No, mezi doktory jich je extrémně, no, jako se vyhořelí. Chodí pacientky jedna za druhou. Přesně tak, ale ono i mezi doktory. Takže to téma vyhoření je velmi aktuální a vlastně to, co si teď ty popsala, to je takový to klasický téma toho, jak to vypadá, když je člověk vyhořelý. A já jsem se tím teda prošla taky. Taky, no. Totálně, ale... No, ale pak jsem si četla knížky o tom, jak, co psali jiní herci a zpěváci, když vyhořeli. Tak jsem si říkala, to zase nebylo se mnou tak hrozný, protože já jsem musela normálně fungovat, jenom jsem neměla tolik energie na práci, ale připadala jsem si na moje poměry extrémně vyhořela, ale některý lidi to na mě ani nepoznali, jenom jsem prostě neměla tolik energie, jakou jsem bývala dřív. A pak jsem se dočetla, že třeba některý leželi 3 týdny v kuse, nemohli se ani hnout, neměli ani sílu zvednout hned. No. Takže těch vyhořelých je teď hodně a souvisí to i s tou transformací totiž. Taky. A mě to začalo jakoby covidem na Survivoru, když jsem měla bezpříznakovej, ale měla jsem ten Omikron. Hmm. A mě to bohužel podle mě vlezlo fakt do hlavy. Hmm. Já prostě potom jsem měla spánkovej syndrom, pak jsem nemohla spát. Vlastně veškerá chuť do práce mě opustila, veškerá moje kreativita mě opustila, fantazie mě opustila. Jsem měla jak kdybych plexisklo před sebou. A ještě vlastně pořád mám, kdy jakoby chci a nemůžu a nejde to. A mně se zdají často sny, já mám sny, kdy vlastně jsem nemůžu pohnout, nemůžu mluvit. A ono to jakoby zrcadlí tu moji psychiku. Takový to, jo, že chceš a nemůžeš. No. A vidíš tom snu, co tomu brání, jestli to máš prolomit, nebo? Já vím, to už je moc soukromý. Jo, chápu, promiň. Jsou to jakoby ty pocity, a to je to vyhoření, když chceš, jo. Ale máš to plexisklo, přes který vlastně jako nejde jít. A teď dneska se mi zdalo, když už jsem říkala, jo, večer, jo. No a vždycky se probudím úplně tak, jak v tom americkém filmu bude. Jo. Spocená. A to si mi děje 3 roky, no. Mně se to zdálo taky během vyhoření. No. A já jsem se prostě rozhodla, že to probourám. No já, a tak jsem se rozhodla už, hele, já když se rozhodnu, já jsem Inception. Já mám totiž sen ve snu. Já jsem ještě úplně takhle šílená. Že mi se pak zdá, že to prolomím, jenomže já to prolomím do jiného snu a pak to prolomím do dalšího snu. A mám fakt jako třeba celonoční psycho, kdy já vím, že spím, a vždycky pak už to poznám. Já jsem zase ve stejné místnosti, ale ten roh je blbě, spím. Musím se probudit, musím najít vodu. A vždycky vím, že v tom snu musím najít vodu, do které se namočím a tam mě probudí. Ty. Jako takovýhle psycho, a to mám od covidu prostě.
takovýhle psychám, teď se mi to zdálo a dokonce, ale to je jako joke. To už jsem si musela smát i já v té noční můře, že jsem nemohla najít vodu. Tak jsem říkala, tak já prostě skočím takhle proti podlaze a ona se 100% prolomí, jako to bývá ve snech. Víš, že už takhle v tom snu jako opravdu. Tak jsem jako skočila, teď se to fakt prolomilo a bylo to přesně, jak bývá v reklamách, jako takový ten přesně tunílek, jako když se prolomí ta, nebo trampolína, jako když se prolomí. A teď tam všude byla Coca-Cola a Jennifer Aniston. Ne, fakt. A jsem se topila v Coca-Cole a Jennifer Aniston, ne. A to už jsem se pak musela smát. A do toho potom byly takový ty nějaký vzorce jako televize, když se vypne ty barevné čtvanečky. Mm-hmm. No. A to už jsem říkala, hele, ale to už jako jsem měla zamyslet nad sebou. No, takovýhle jako, tohle je moje fantazie, no. Tohle je moje fantazie, kdy vlastně, a potom z toho vychází, abych to tak jako obloučkem hezky uzavřela, moje druhá knížka, Planeta duší, která se vlastně zabývá tím, kde se duše berou a kam se vracejí a čekají na další transformaci. Je to moc krásný příběh. A těším se na to, až to budu psát, no. Bude to tvůj příběh? Nebude to můj příběh. Prostě bude to příběh. Je to příběh duší. Mm-hmm. Jako je tam, jsou tam různý charaktery duší. Mm-hmm. Nebudu prozrazovat moc detailů, ale je to vlastně o planetě, kde se ty duše rodějí, kde se učejí tomu pozemskému životu, aby byli připravení na to první vtělení a kam se potom vracejí a čekají na to další a vlastně co se děje mezi tím, když tam jako jsou a je to funny. Je to funny, je to poučný a je to velmi, velmi spirituální, no. No to rozhodně, protože to, co my zažíváme po x letech nějakého snažení, tak ty to takhle vyklepej z rukávu. No nevyklepu to z rukávu. Námět se vyklepe z rukávu lehko, těžko je to napsat potom, no. Jak ty vnímáš svoji duši? Ježiš. Já ji vnímám jako hodně starou. Mm-hmm. Unavenou. Ale já jsem to řešila hodně s Luckou Fončicky. Mm-hmm. A když jsem řešila, já už vůbec nevím, proč tady jsem a co tady ještě dělám a vlastně co. A pak jsme přes různý jak konstelace, tak meditace, tak rituály přišly na to, že já jsem tady, nebo ta moje duše je tady pro ty příběhy. Já mám vyprávět. Asi lidi inspirovat a pomáhat jim. Asi jo, no, ale jako potřeba bych taky pomusila. Ale ono je to tím, já musím naplnit to poslání, to vyprávění těch příběhů, protože mě příběhy od jak živa fascinovaly. A jsem nima úplně posedla. A to je možná to, s čím teď já mám začít, ne vyprávět skrze role v komerčních seriálech, ale skrze sebe a svoje poznání, no. No ale paradoxem je, že... Ale ty, kdyby si vlastně nedosáhla té hloubky, ty vlastně sestupuješ do sebe, do hloubky, no, že? Já sestup Orfeu takovej, no. Tak by si, přesně tak by si vlastně pak neměla o čem psát, kdyby si to nezažila, že by si byla plochá. Je to tak, já když jsem začínala... Takže ty musíš tu hloubku zažít. Tak vlastně jsme první jedno z hereckých cvičení byla zveřejněná vnitřní hra, kde vlastně jsme půl roku pracovali na nějakých našich těžkých životních, byla to taková terapeutická až konstelační vlastně záležitost. My jsme pracovali půl roku na nějakých našich životních těžkých situacích, které jsme jako předehrávali té třídě. Mm-hmm. Hráli jsme všechny role v té situaci, konstelace prostě. Ty boží. A já jsem tenkrát říkala, ale nemám problém. Mě bylo 21, to je kolik? 24 let, 14 let zpátky. Ne. No teď jo. Jo, 14 let. A já jsem říkala, ale já nemám jako... Teď já nemám jako nic heavy, nic jako tam násilnění, zneužívání, mácení, drogy, něco. Říkám, já nemám. No, a 14 let později. Ty kráso. A nejenom, že jsem neměla tehdy, i tehdy jsem měla. Ale člověk prostě byl... Přesně měl ten jiný pohled, to jiný naučení, jo. To nechci říct klec. Ten úhel pohledu. To jiný úhel pohledu, mm-hmm. To jiný naučení, vychování,
nastavení. A teď po všech terapiích, rolích, po všech jako věcech, po všech pádech, po všech fuck-upech, kterých já udělala třeba, tak si říkám, aha, teď bych měla udělat zveřejněnou vnitřní hru, pádečku, to by byl masakr. No. No právě, že to vyhoření nás nutí k zastavení a díky tomu zastavení my se ponoříme do hloubky. No. My vidíme, co tam v sobě máme. No, až takže to je vlastně obrovský dár. Je to přínos obrovský. Toho přínosu bylo hodně. A samozřejmě člověk, herectví je profese, která ho otvírá pomalu. To jako ne, že bych na to přišla po 14 letech, na všechno. Ale vlastně člověk jde až do té, jde na tu dřeň, pokud chce. Mm-hmm. A já chci. Pokud je člověk otevřený, tak v tom vyhoření, možná to trvá pro mě tak dlouho, ty 3 roky, že vlastně já jdu na tu dřeň. Já to měla taky 3 roky. A jdu opravdu jako do největší. Mm-hmm. Jo. Protože když už, tak už. Jako já to nebudu prožívat znova. Jako, fakt ne. Buď v klidu, to už neprožiješ znova. Fakt. Taky jsem to měla 3 roky. No. Ale bohužel ten vzestup nahoru nejde tak rychle, jak jsem si přála. No to je jedno, já nepotřebuji nahoru, já prostě budu jenom jako... Nebo takhle, ne nahoru, ne, jako kariéra, nebo... Jako z toho, no, z té hloubky svý duše. To roztlačit ten vlak, bude ano, zase... Ano, jo. Že neodrazí se na stupku. No, protože ten člověk už taky není 15, že? Jako, nemá to hned, jako já jsem si říkala v 15, když si člověk řekl, a teď to udělám bůvat, nebudu hnedka bůvat, do toho půjdu bůvat. Tak jsem to prostě rozjela, 3x přijímačky nevyšlo, to nevadí, jedu dál, bůvat, a 35. A teď to bude ale sakra stát, protože mám v sobě nahromaděný ten stres za celou tu dobu. To mi říkal přítel dneska, jsem byl rok unavený. Po vyhoření. Taky rok unavený po vyhoření, než jakoby... Proto říkám, že to nejde tak rychle. Jak lokomotiva a já za ní úplně... No. Když to mám stand-up, teď to... Ale pozor, za půl roku to bude taky tak nějak u tebe. No, hele, to je jedno za dlouho, hlavně, aby se to stalo. Hlavně, aby měla tu energii a říkám ty atomové návyky, ty jsou důležitý, no. Mm. No, ale buď v klidu, když si přečteš knihy všech, co napsali o tom si vyhoření, tak všichni to dopadlo. U všech to dopadlo dobře. Jo, že se zastavili. Já poslouchám podcasty, tohle důležité. A zase se rozjeli. A vždycky to bylo lepší potom. No samozřejmě. No. Protože oni měli čas si spoustu věcí přehodnotit. No. A já myslím, že mě to takhle bylo posláno. Prostě se zastav, protože jinak prostě umřeš. Hele, a ty by si se zastavila, kdyby ti nezastavilo něco? Ne. No právě. Já bych byla nezastavitelná. Já taky. Já bych prostě, ale jako skončila bych blbě. No. No to já nevím, jestli bychom skončili blbě, ale... Já jako, no, buď by mě skvátil infarkt, přijelo auto, nebo bych se začala chovat jako kráva, absolutně. Jako fakt, no. Protože by byla unavená a potom únava se samozřejmě vede jako k určitýmu chování, že jo. No. To zase máš pravdu, že když má člověk hodně síly, tak mu roste i to ego třeba, tak, viď? No, taky no. No. Jak jsi na tom dobře? Baru, co bys tak chtěla na závěr ještě divákům vzkázat, předat? Ještě bych, nevím, jestli jsem zmiňovala ten podcast můj. Ne, právě že ne. Chystám teď zrovna tady odsud ze studia, letím do druhého studia na obhlídku. Už jsem to párkrát v médiích zmiňovala, ale chystám svůj podcast Bára tropí hlouposti, který je o historii kinematografie a tam se budeme věnovat nejenom jak tomu, jak film vzniknul, ale různým životním příběhům filmů, příběhům o tom, jak vznikl střih, nebo třeba sci-fi, který má základ v českém filmu, by the way. Mm-hmm. Star Wars mají základ v českém filmu, kdybyste to neměli. A budu tam mít vzácný, krásný hosty, bude to vtipný, takže určitě během září si myslím, že se na to můžete těšit na všech podcastových platformách a YouTube. Bára tropí hlouposti, to bych chtěla říct tak. Baru, já ti přeju, ať to ten odraz od tvé duše jde v těch nejlepších krocích nebo tou nejlepší cestou směrem nahoru. A jsi úžasná žena a držíme ti palce. Děkuji moc krát. Moc rádo se stalo. Rádo se stalo. Děkuji za lidskou energii. A my za tvoji taky. Děkuji.